Krásný den, já vás všechny moc vítám u dalšího dílu podcastu. A tentokrát tady mám dalšího vzácného hosta, který přijal pozvání a je jím Pavla Hajková. Pavla je klinická naturopatka, aktuálně už skoro druhý rok postupně místopředsedkyně České naturopatické společnosti a naturopatka s 10letou praxí. A já jsem si sem Pavlu pozvala především s tím účelem, abychom vám osvětlili, co naturopatie je, o co se jedná, protože se častokrát potkávám s tím, že naturopatii spousta lidí stále nezná, neví, o co se jedná, co všechno zahrnuje. A díky tomu, že teda já ji sama studuju a už se blížím k jejímu zakončení, které trvalo několik let, to její studium, tak bych si moc přála, aby tady o ní bylo mnohem více slyšet, aby mnohem více lidí vědělo, co naturopatie je a díky tomu se rozšířilo o ní povědomí a i se rozšířila ta možnost vlastně ji využívat. Takže ahoj Pavli, moc tě tady vítám a děkuju, že jsi přijala pozvání. Ahoj Káji, já moc děkuju za pozvání a moc se těším na to, jak si popovídáme o naturopatii. Pavle, já rovnou vykopnu vlastně tou základní otázkou. Co vůbec teda naturopatie je a z čeho vychází? Tak to je v podstatě základ k tomu našemu dnešnímu povídání, takové úplné must have, co bychom si měli opravdu vysvětlit na začátek. A těch definicí naturopatie je větší množství, ale já úplně nejraději, když přednáším studentům ve škole klinické naturopatie v kurzu Filozofie a principy naturopatie, tak nejraději mám definici, kterou vyslovil vlastně Benedikt Lust, což byl student německého hydroterapeuta Sebastiana Kneipa a vlastně takový novodobý otec naturopatie, který založil vlastně naturopatii ve Spojených státech amerických. A Benedikt Lust vyslovil nebo definoval naturopatii jako léčebnou vědu, která využívá, a teďka pozor, vlastností přírodních sil, vody, vzduchu, ale i slunečního světla, síly země, také cvičení, odpočinku, správné stravy, různých mechanických terapií a také v neposlední řadě duševní a morální rovnováhy. Takže v podstatě Benedikt Lust, bych tak řekla, se opřel o filozofii jednoho z předních antických filozofů Platóna, který vlastně Platon řekl, že tělo a duše jedno jsou a že je nelze léčit odděleně, že nelze brát odděleně. A Benedikt Lust z mého pohledu vlastně tady toto Platónovo know-how zrcadlí tady v této definici, když popisuje, že naturopatie není jenom to, že budeme zdravě jíst, že budeme cvičit, že se budeme vystavovat slunečnímu světlu, což mimochodem v dnešní době je velký problém, protože jsme všichni 10 hodin denně a podobně zavření v kancelářích, v korporátech a různě. Ale on právě ten Benedikt Lust i zdůraznil tu duševní a morální rovnováhu. Takže přístup sám k sobě, sebeláska, sebeúcta, láska a úcta k druhým lidem, respekt. Takové to, že nežiju nějaké moje toxické nastavení, nějaké zášti nebo závisti nebo negativních emocí vůči druhým lidem. Jo? Takže vlastně tímto se už dostáváme i tak trošičku k tomu konceptu psychosomatiky a vidíme, že v podstatě už antičtí filozofové jako Platón, nebo já budu i mluvit za chvilinku o Hippokratovi, otcovi naturopatie, tak oni vlastně tady toto vyznávali. Potom se na to nějakou dobu zapomnělo a myslím si, že teďka je doba, kdy vlastně se znovu začínáme vracet k takovému tomu antickému ideálu, říká se tomu kalokagatia, jo, že vlastně je to všechno tak propojené a je potřeba se dívat na lidskou bytost a na ten život jako na celek.
Takže toto je taková jako moje nejoblíbenější definice naturopatie, jak já nejčastěji naturopatii představuju. No ale já bych ještě pokračovala malinko dál v té otázce, jestli teda můžu, protože ona je ještě taková jedna známá definice z pera Světové naturopatické federace. Je to taková jako novodobá definice, která definuje naturopatii jako systém zdravotní péče, healthcare system, kdy vlastně tady tento systém zdravotní péče má dlouhodobou historii tradičních filozofií, tradičních postupů, s řádně vyškolenými terapeuty a s přírodními, čili nefarmakologickými způsoby léčby klientů. No a když bych malinko ještě přiblížila víc, co znamená klinická naturopatie tady v našem českém pojetí, v České republice, tak bych možná definovala klinickou naturopatii jako takový západní směr celostní přírodní medicíny, který propojuje jak znalosti a tradici přírodního léčitelství, ale také znalosti klasické západní medicíny a nejnovější poznatky klinického výzkumu, evidence-based medicíny. Takže nejsme žádní ezoterici ani luštitelé, věštitelé z křišťálových koulí, ale používáme opravdu EBM, výzkum, studie v oblasti nutriční a bylinné medicíny. A tady v České republice specificky jsou vlastně hlavními pilíři klinické naturopatie klinická nutriční medicína, čili úplně zjednodušeně léčba stravou, a západní fytoterapie, čili léčba bylinami. No a já musím říct, že pro mě osobně je naturopatie, není to jenom nějaká definice, ale je to vlastně životní styl, je to způsob života, jak si ten život užívat a prožívat ho v harmonii. Ne vždycky mě osobně, když budu osobnější, se to daří bez zbytku naplňovat, někdy je to kovářova kobyla, a myslím si, že nemám problém to přiznat, protože život je prostě hektický, uspěchaný a i my terapeuti, naturopaté jsme normální lidi, kteří mají prostě svoje normální problémy a životní situace, tak jak každý jiný. Ale důležité je vlastně si uvědomit, že to není jenom definice a nějaké jako vymezení teoretické, ale že opravdu se to dá žít, že je to žitelné, že vlastně ty naturopatické zásady, o kterých si tady budeme povídat, jsou žitelné. Jo? Naturopatie má vlastně i velmi bohatou historii, její kolébkou je Evropa a jak už jsem malinko nastínila, tak otcem naturopatie a zároveň i otcem klasické západní medicíny je řecký filozof a lékař Hippokrates. A právě Hippokrates napsal se svými žáky takový spis Corpus Hippocraticum a už před 2,5 tisíci lety definoval 3 hlavní zásady naturopatické praxe, kterými vlastně se naturopaté po celém světě řídí dodnes. No a tady se dostáváme k takovému poslednímu bodu té tvojí otázky, co to je naturopatie a z čeho vychází. Protože naturopatie má pevné filozofické základy, kořeny, které právě položil řecký filozof a lékař Hippokrates a právě z těch takových 6 základních principů neboli zásad naturopatických Hippokrates položil první 3 a to je neublížit, hlavně neublížit, takový ten koncept do no harm v angličtině. V latině je to vlastně primum non nocere, jo, to znají lékaři klasické medicíny, je to prostě známý koncept, známý princip. A druhý princip, který Hippokrates stanovil a dodnes se uplatňuje, dodnes my uplatňujeme jako terapeuté, máme to vlastně i v etickém kodexu, že se máme řídit tady těmito principy, je léčit léčivou silou přírody, neboli vis medicatrix naturae. Takže my jako naturopati, když za námi přijde klient, tak my nedoporučíme, bolí vás zápěstí, dejte si ibuprofen, jo? Protože to není vis medicatrix naturae. My hledáme příčinu
neboli tole causam, to je ta třetí zásada, kterou Hippokrates stanovil. Takže my se snažíme primárně jako naturopaté, my jsme takový detektivové na poli zdraví a snažíme se najít proč. Pořád se ptáme a proč, a proč, a proč, až se dopracujeme úplně k tomu konci toho kruhu, kde to prostě jako začíná a končí. A v podstatě snažíme se hledat a léčit, řešit příčinu pomocí právě té léčivé síly přírody, té vis medicatrix naturae. Proto používáme stravu a byliny. Hippokrates řekl, nechť je jídlo tvým lékem a tvůj lék tvým jídlem. Takže vlastně z tohoto my také vycházíme. No a potom mezi ty další zásady, které potom byly dodatečně dodány, to už tam pak neřekl Hippokrates, ale další naturopatičtí myslitelé, filozofové, tak se později přidala zásada léčit celého člověka, tole totum. To znamená, když ke mně přijde do poradny klient, že má nějaké zažívací potíže, tak neodejde jenom s tím, že řešíme zažívací potíže, ale já chci vědět vlastně celou jeho životní, zdravotní anamnézu a nejen týkající se zažívání, ale týkající se imunitního systému, protože víme, že 80, 90, možná ještě víc procent naší imunity je ve střevech. Takže chci vědět, jak je na tom, co se týká imunitního systému, alergií, různých, já nevím, třeba řešíme, jak spí, jak odpočívá, jo, neřešíme prostě jenom to zažívání, nespecializujeme se jenom na ten jeden daný segment, ale chceme chceme znát celého člověka a jednotlivě si vlastně ty dílčí symptomy potom propojovat a vytvářet si vlastně takovou mapu k tomu, abychom líp pochopili kde může být příčina toho problému, se kterým klient přichází. Jo? Třeba například u toho zažívání. Klient přijde se špatným zažíváním, špatným trávením a ve výsledku nemusí to jako být nic dramatického, ale když já se nezeptám, jíte v klidu, máte čas na jídlo a nevím vlastně takovéto zázemí kolem a začnu pak jenom jako zběsile testovat, má helikobaktera, nemá, má tam tu dysbiozu, nemá, ale vlastně neřeším, v jakém rozpoložení on se stravuje, jestli má na jídlo čas, jestli má prostor pro aktivaci parasympatického nervového systému, nebo když začíná jíst, tak je v módu sympatiku, čili bojuj, uteč. Jo, takže snažíme se vlastně tady tímto způsobem pojmout celého člověka, totum a znát komplexní anamnézu. No a potom taky moc důležitým principem naturopatickým je lékař jako učitel, neboli docere. Ale platí to oboustranně. Lékař jako učitel myslí se jako naturopat, jako učitel, ale platí to i z té druhé strany, že vlastně pro nás naturopaty ten náš klient je naším velkým učitelem, protože my vyznáváme, že klient je největší odborník na svoje zdraví. My jsme průvodci, ale právě ten klient nás může spoustě věcí naučit a ukázat, otevřít nám oči, protože on v tom svém těle žije a on vnímá nejlíp, jak se cítí. Jo? A toto je třeba věc, která mě mrzí a moc bych si přála, aby se změnila v rámci klasické medicíny, kdy já naprosto chápu, jak je strašně moc těžké v dnešní době, když lékař má na každého pacienta 5-10 minut, tak je to obrovský stres, jak pro toho lékaře, tak pro toho pacienta, vlastně říct si v tom malém časovém horizontu to podstatné. Spousta podstatného bohužel pak třeba ani řečena nestihne být. Ale hlavně často se potom děje to, že vlastně ten pacient nebo klient se cítí takový jako nepochopený, nebo že jeho symptomy jsou bagatelizované, jo? Že prostě nad tím mávnem rukou to neřešte, to je v pohodě, to ještě nemáte tak jako špatné, ale ten klient to objektivně jako špatné cítí. Jo? Takže vlastně ten princip naturopatický, klient jako učitel a zároveň naturopat jako učitel a průvodce, to je další takový jako stěžejní princip, zásada naturopatická. No a potom úplně ta poslední, za mě velmi důležitá, ale bohužel tady v českém kontextu, v našem českém prostředí opomíjená, tak je prevence nemocí a podpora zdraví. A tady bych malinko z mojí praxe odhalila, že já bohužel mám 90%
90% klientů, a je to fakt těch 10 let, to tak prostě je, 90% klientů ke mně jde, a já to řeknu, pardon, lidově řečeno, až už jim hoří koudel u zadku. Jo? Že prostě nepřijdou preventivně, že třeba v rodině máme stařeckou cukrovku, mám 40 let, paní Hajkova, co můžu udělat pro to, abych se taky za 20 let nedopracovala k cukrovce. A já bych řekla, pojďme udělat genetické testy, pojďme udělat rozbor jídelníčku, pojďme si říct, jak se stravovat, tak, abychom co nejlépe předešli právě tomu propuknutí té cukrovky. Pojďme si udělat laboratorní krevní testy, pojďme tu glukózu nebo glikovaný hemoglobin sledovat třeba v delším horizontu, ať vidíme, jestli tam třeba nápinky k té cukrovce jsou nebo nejsou, jo? I třeba přes ty laboratorní krevní testy. Ale bohužel takové klienty já většinou nemám a fakt jenom těch 10% přijde preventivně, že se obávají nebo chtějí prostě nějak ještě víc vylepšit už tak dobrý zdravotní stav, ale bohužel většina těch klientů chodí, až už mají opravdu ty chronické, letité, vleklé zdravotní potíže, přinesou prostě stoch nějakých zpráv lékařských a vyšetření a že byli tam a nikdo si s nima neví rady, nebo že oni se pořád necítí dobře. A v podstatě to je potom fakt taková jedna velká detektivka takovému klientovi pomoct. Takže to jsem se hodně rozpovídala, ale myslím, že jsem řekla snad to nejdůležitější o tom, co to je naturopatie. A pokud přece jen by ještě posluchače zajímalo něco dalšího, něco víc, tak existuje webová stránka www.naturopati.cz a je to vlastně webovka České naturopatické společnosti, kde se můžou posluchači dozvědět i spoustu dalších věcí nad rámec toho, co si tady dneska povídáme. Mm-hmm. Děkuju za tak bohatou odpověď. Vlastně shrnula všechno podstatné, co si myslím, že je potřeba zmínit. Takže jsem ráda, že byla tak obsáhlá a tak celostní, jako je naturopatie samotná. Je tam spousta myšlenek, na který bych mohla navazovat. Přesně jak říkáš, tak to, jaká detektivka to je, to, kolik času si to vlastně i vyžaduje, to je jedna z věcí, kterou bych tam chtěla možná i vypíchnout. Právě to, že je to, že se o člověka zajímáme tak do detailu, že nejde to vlastně pojmout v pár minutách a častokrát vůbec ani ne v tom jednom sezení. Ano. Že to opravdu, když už se někdo vydá na tuhletu cestu, takže to je něco, co bude pravděpodobně trvat měsíce, pravděpodobně třeba i nějakou delší dobu, protože takovou dobu se v podstatě velmi často dopracovával i k tomu problému, který, jak říkáš, s čím vlastně lidi přichází, tak který trval i takovou dobu, aby se vlastně rozvinul. Takže tam je ta stejná nebo podobná vlastně podstata. A to zároveň se propojuje i k té náročnosti toho oboru občas, že když je tam taková detektivka, tak možná by stálo tady i za to vypíchnout, že kdyby, pokud někdo i po tomhle poslechu bude uvažovat o tom, že by rád využil služeb nějakého naturopata, tak určitě stojí za to i zmínit, že když budete vědět to, že je to taková detektivka, tak byste si měli i uvědomit to, že je zapotřebí vlastně zmínit i všechno, být upřímný, třeba jako v rámci těch terapií, nic nezatajovat. Zároveň my bychom vás samozřejmě měli být schopni i právě spoustu těch otázek navést na spoustu těch věcí, které by vás samozřejmě třeba i ani nenapadly. Ale už jenom z toho právě vychází to, jak obrovsky komplexní ten přístup je a možná i proto se na něj v té rychlé době nebo v té zrychlující době na nějakou dobu pozapomnělo a šlo se k té jednoduchosti, ale teď si začínáme uvědomovat, že ta jednoduchost nám úplně tolik neslouží a že se k té komplexnosti nakonec, ač jsme se snažili to nějakým způsobem obejít, takže se k ní zase asi budeme muset trošku vrátit. Přesně tak, moje slova. Já bych tady možná navázala otázkou, která mi tam tak šla právě v tom, co ty jsi zmiňovala.
že bychom se mohli rovnou pověnovat tomu, jaké metody vlastně vůbec ta naturopatie využívá v tom přístupu ke klientovi. A jednou z mých otázek bylo právě to, jestli je alternativní. Já nemám moc ráda to slovo, vždycky ho dávám do uvozovek, ale bohužel se tady ty celostní a přírodní přístupy takhle všeobecně nazývají. A nebo právě, jestli tam má ty prvky evidence-based, což ty už si vlastně zmínila, že má. Já bych to taky moc ráda aspoň v krátkosti okomentovala, nebo už to nebude tak dlouhé, ale já taky nemám ráda slovo alternativní, protože naturopatie není ani vlastně z pohledu zařazení WHO, Světové zdravotnické organizace, naturopatie není alternativní komplementární medicínou. Naturopatie je takzvanou tradiční doplňkovou neboli komplementární medicínou. Jo? My nejsme žádná alterna, my nejsme žádné EZO. Řádně vyškolený naturopat, nebo kdo je naturopat? Naturopat má řádné odborné vzdělání, několika leté, tady v České republice 4leté, v zahraničí 3 až 5, 6 let prostě na univerzitách, na úrovni lékařských fakult, jo, je to tam prostě úplně někde jinde, co se týká statusu naturopatie. No a v podstatě vlastně tady těma 2 základníma pilířema v České republice je západní fytoterapie a klinická nutriční medicína, jak už jsem řekla. A naturopatie využívá diagnostické techniky jak západní medicíny, jako jsou třeba interpretace laboratorních krevních testů, normálně tady provedených v českých laboratořích, jako je Synlab, IFCOR, Spadia a podobně, ale jsme schopni interpretovat, jsme školení na to interpretovat také například testy střevního mikrobiomu ze zahraničních laboratoří, nebo někteří terapeuté pracují s hormonálním profilem ze suché kapky moči a ten test se jmenuje Dutch test, velmi prostě specifický, podrobný hormonální test. Dá se testovat kortizol ze slin, nikoliv jenom z krve, kde hodnota je nepřesná. A používáme také vlastně metody východní medicíny, jako je například pohledová diagnostika z jazyka, z nechtů, což pramení vlastně v know-how tradiční čínské medicíny. A všechno jsou to teda empirické znalosti, ale i vědecky podložené protokoly na vlastně základě studia nutriceutik a fytoceutik z pohledu vlastně evidence-based medicíny, jo, evidence-based klinické studie, kterých je prostě jsou plné knihovny a využívají je naturopati na celém světě. Jo, takže nejsme EZO, nejsme alternativní, jsme tradiční, doplňková neboli komplementární medicína, využíváme moudrosti našich předků, především právě v té tradici lidového léčitelství ve smyslu jako bylinářství, fytoterapie, ale opíráme se také o know-how klinických evidence-based vlastně studií na poli nutriceutik a fytoceutik. Ono je hodně podstatný i říct, si myslím, že častokrát trvá, i než se do spousty těch oborů nebo směrů, a to se samozřejmě může týkat jak naturopatie, tak i klasické medicíny, ale tím, že asi ta klasická medicína je natolik vlastně ukotvená, rozšířená, natolik má široký záběr, tak tam velmi často trvá, i než vůbec třeba ty poslední poznatky z těch aktuálních studií například se tam vůbec odrazí. Někdo říká, že to fakt může trvat 10-20 let například, než ty poslední poznatky z posledních studií se tam vůbec nějakým způsobem promítnou. Takže i tohle, samozřejmě, že se můžeme snažit držet nějakým způsobem krok s tím evidence-based, ale podívat se právě i na ty různé studie i z toho hlediska, co se zkoumá v posledních letech. Třeba obrovsky se rozmohlo zkoumání mikrobiomu jenom za posledních 20 let od roku 2000. Tuším, že tam to zkoumání třeba mikrobiomu jako bylo velmi rozsáhlý a třeba právě do té medicíny si myslím, že se to začíná promítat teprve až fakt v poslední době, kdy začínáme vůbec slyšet jenom o tom, že bychom asi antibiotika třeba neměli užívat až tak často, že tady je nějaká antibiotická rezistence a že by se po antibiotické kuře měly nasadit nějaká probiotika.
Takže mně se na tom líbí to, že sledujeme tak nějak to, co se v poslední době děje v rámci těch studií, které zároveň začínají i potvrzovat to krásně, co třeba věděli právě ti naši předci v rámci těch tradic a měli nějak v sobě zakořeněnou tu moudrost, věděli, že to tak je, nějak to vnímali, nebo Bůh ví, co tam bylo za ty síly, díky kterým na to přicházeli. Tak my si to vlastně jenom dneska začínáme i mnohem víc vlastně potvrzovat v rámci těch důkazů a různých studií. Takže krásně aspoň shrnu toto, že není to alternativa, není to to, že si ulítáváme někde na obláčku, ale že tyhle ty věci bereme v potaz. Přesně tak. Trošku si tam nakousla i ten prvek, jak to je u nás versus jak to je v zahraničí. Tak jak vlastně se profiluje naturopatie teda u nás versus jak to je v některých zemích, třeba v zahraničí, kde ta naturopatie už je případně nějak ukotvená víc? Určitě. V zahraničí má naturopatie letitou tradici a byť teda z historického pohledu naturopatie, kolébkou naturopatie je Evropa, vy jste Hippokrates, jak jsme říkali na začátku, tak potom vlivem různých okolností se stalo, že v dnešní době je naturopatie velice vážená profese v zemích Severní Ameriky, jako je Kanada, USA, v celé Latinské Americe, ale také třeba v Austrálii, anebo i docela dobré postavení má naturopatie v Anglii. Nicméně tady v té naší pevninské Evropě je to tak, že možná ještě Německo je na tom malinko líp a Švýcarsko mají svoje Heilpraktikers, vlastně ty přírodní, vlastně celostní naturopaty, ale vyloženě jako na úrovni univerzitního studia se dá naturopatie studovat právě v té Severní Americe, v Latinské Americe, v Austrálii, na univerzitách s bakalářským, s magisterským titulem nebo se specifickým titulem ND. A v Kanadě je to ještě specifičtější o to, že tam vyloženě vlastně může člověk vystudovat vlastně naturopatického lékaře. Jo? Takže je to tam potom v podstatě ta naturopatie zakotvená v systému primární péče, kdy si může ten klient, ten člověk vybrat, jestli jde ke klasickému MD, medical doctor, nebo jestli jde k naturopatickému doktorovi. No, a je to prostě hrazeno vlastně z té primární péče. Jo? Potom vlastně existují i lokální rozdíly. Někde se víc, třeba v Německu je víc tradice hydroterapie, v Austrálii je víc tradice třeba remediálních technik a homeopatie. Právě v Kanadě je hodně tradice akupunktura, že kanadští naturopatičtí lékaři studují vlastně v rámci toho kurikula, kromě nutriční medicíny, fytoterapie, studují i právě akupunkturu, tradiční čínskou medicínu. Takže vlastně v tomto se malinko ty modality, které ten naturopat používá, liší podle toho, v jaké geografické lokalitě se nacházíme. No a jak už jsem řekla, tak tady v České republice naturopatie není součást zdravotního systému, zdravotní péče, tak jak je to běžné v zahraničí a jsme vlastně jako v takové zóně, že jsme poradci, nějací zdravého životního stylu oficiálně, byť máme teda vystudované 4leté dálkové studium na škole klinické naturopatie, k tomu, abychom vlastně mohli praktikovat, tak musíme být členové České naturopatické společnosti jako terapeuti. Dál se vzdělávat, to se namátkově kontroluje, vzdělávání další, musíme splňovat takové ty body CPP, že opravdu jako
jakoby chodíme dál na různé kurzy, semináře, přednášky nebo sami přednášíme a opravdu jako je to taková celoživotní cesta. Není to o tom, že vystuduju, dostanu diplom a tím to končí. Jo? Je to prostě celoživotní cesta, celoživotního se dovzdělávání, rozšiřování si obzoru. To, co platilo před 10 lety, když já chodila do školy klinické naturopatie, už se třeba v některých věcech pozvolna mění, vyvíjí, jo, se ten názor nebo ty zjištění na základě různých výzkumů, takže pořád musíme sledovat nejnovější trendy. No a jsme vlastně teďka ve fázi, kdy bychom byli moc rádi za vybudování velké členské základny v rámci České naturopatické společnosti, abychom právě díky početné členské základně mohli začít více usilovat o legalizaci naturopatické profese v České republice. Mm-hmm. Když mluvíš o té legalizaci, tak já se toho rovnou chytnu. A je nějaká cesta, jakou lidé nebo společnost všeobecně ten legislativní proces můžou podpořit? Určitě ano. A takový ten základ, který by nám moc pomohl, pokud sympatizujete s tím, co tady povídám, nejste, jak já to říkám, trošku nadneseně polikači růžových pilulek, ale záleží vám na tom hledat příčiny, pokud se vám něco na poli zdravotním děje a nevíte co a jste taková ta nátura, že hledáte příčinu, že vás to zajímá, že vás zajímá preventivní péče o zdraví, přírodní způsoby, jak si pomoct preventivně, ale i třeba v nějakých akutnějších situacích, tak určitě mrkněte na web www.naturopati.cz, stáhněte si přihlášku do České naturopatické společnosti a budeme moc vděční za vlastně vaše členství, ať už jako terapeut, nebo jako, když teda jste terapeut, nebo jako student školy klinické naturopatie, nebo jako takzvaný partner, sympatizant vlastně s tou teorií, filozofií klinické naturopatie, tak vlastně uhrazením členského příspěvku, který pro partnery činí 800 Kč ročně, tak nám vlastně pomáháte i finančně k tomu, abychom mohli vlastně pokračovat v tom legalizačním procesu. Což je něco, co bychom tady rádi podpořili, aby kvetlo a aby se to potenciálně třeba i do budoucna i tady u nás dostávalo na nějakou podobnou úroveň, jako je ta klasická medicína třeba. A to, že člověk, když zazná, že má nějaký ten problém, který už má hlubší kořeny, takže si může vybrat, jakou cestou se případně vydá a jaká cesta mu třeba v tom jeho případě dává ten největší smysl. A tady se dostávám vlastně i k tomu, v čem vůbec vlastně nám teda ta naturopatie může pomoci, v jakých těch případech jí lidé mají využít nebo by mohli využít a kdy je spíš vhodnější využít nějaký jiný přístup. To je výborná otázka. Já osobně to vnímám tak, že v prvé řadě naturopatie může pomoct začít o našem zdraví přemýšlet jiným způsobem a převzít zodpovědnost za naše zdraví. Jo? Vnímat víc svoje tělo, jeho signály, symptomy, kterými se projevuje často ještě dřív, než propukne ta samotná nemoc, kterou nám potom ten klasický lékař diagnostikuje. Takže vlastně víc navnímat svoje tělo. No a potom v podstatě, já co bych chtěla moc vypíchnout, tak je, že my nejsme žádní oponenti nebo odpůrci lékařů, nejsme žádná jejich, jak to říct, nesoutěžíme s nimi. My naopak chceme být jako jejich pomocná ruka, jejich parťáci, kteří se jim snaží ulevit od toho kvanta pacientů, často chronicky nemocných, na které oni mají prostě 5-10 minut času. To znamená, klinická naturopatie je špičková v preventivní péči
A v řešení různých chronických potíží nebo třeba špatných stravovacích návyků, ale jakýchkoliv jiných špatných návyků, třeba spánkových, nedostatek pohybu, který se pak projevuje na různých úrovních právě v těch fyzických symptomech. A naopak konvenční klasická medicína je špičková a nikdy prostě se jí naturopatie nevyrovná a ani se jí vyrovnat nechcem v akutních život ohrožujících zákrocích, situacích, kdy opravdu je potřeba prostě ta akutní péče, ten rychlý zásah, kdy se to neobejde bez farmakoterapie, jo, chirurgické zákroky, jo, to také není doména většiny naturopatů. Takže vlastně my moc si přejeme, abychom nebyli vnímaní klasickými lékaři jako nějací nevzdělaní ezošamani, ale abychom byli vnímaní jako odborníci na výživu, na přírodní způsob péče o naše tělo a na preventivní podporu, jak to tělo vlastně udržet pomocí přírodních cest co nejdéle v dobré kondici. A když už to pak fakt jinak nejde a příroda nefunguje, nebo je prostě to tělo tak vyčerpané, že potřebuje ten farmakoterapeutický zásah, tak my absolutně nejsme žádní odpůrci farmakoterapie, ale jde nám právě o to, aby ta farmakoterapie nebyla zbytečně nadužívaná. Mhm. Krásně shrnuto a to je právě to, na co jsem narážela i v tom směru, že máme tady nějaké akutní problémy, máme tady nějaké chronické problémy a to, co se děje bohužel v posledních letech, tak je to, že mnohem více začínají většinou převažovat v tom množství ty chronické problémy. A právě to je to místo, kde, jak jsem zmiňovala, tak ta naturopatie vlastně má svoje skvělé místo, kde, tak jak bylo naznačeno, trávíme nad tím nějaký delší čas, ucházíme nějakou delší cestu a měníme povětšinou hlavně ty podmínky, které nás vlastně k tomu vytvoření toho chronického, toho déle se táhnoucího problému přivedly. Přesně tak. Krásným příkladem, co mě tak napadá, může být třeba u žen gynekologické potíže, různé vlastně potíže s menstruačním cyklem, kdy ať už polycystická ovária, silný menzes nebo vlastně absence menstruace, všechno se v podstatě v dnešní době řeší hormonální antikoncepcí, která ale není lék. Je to spíš komplikátor celé té situace, který vlastně jenom odsune řešení potom toho problému, často na nějaké pozdější roky. Jo? Takže tady právě já třeba mám velkou radost a moc si vážím spolupráce s jednou tady zdejší paní gynekoložkou, která je celostní gynekolog a která vlastně vnímá, že je potřeba neřešit jenom tady tyto věci hormonální antikoncepcí a chemii, ale že je potřeba hledat opravdu ty příčiny. Takže spolupracujeme a chodí ke mně spousta jejich klientek, nejenom s gynekologickými potížema, ale třeba i se zažívacíma potížema, s nespavostí, s nadváhou, s adrenálním vyčerpáním, což je takový velký fenomén dnešní doby. A samozřejmě, když nefungují dobře nadledviny a řešíme vlastně nestabilní hladiny kortizolu, vyčerpaný kortizol, hypokortizolamii, tak vlastně se nám tady toto otiskne potom i ve stavu naší štítné žlázy a také vlastně ve stavu našich pohlavních hormonů. Takže opravdu tělo je jedna velká biochemická továrna, všechny ty ozubené kolečka potřebujeme, aby do sebe zapadaly a když do sebe přestanou zapadat, tak to začne někde drhnout a začne se to potom projevovat a je pak potřeba zjistit, kde je ta příčina, tohle kauzám a když odstraníme tu příčinu a ještě úplně ideální je, když se nám to pomůže právě s pomocí nutraceutik, fytoceutik, a úpravy vlastně životosprávy, tak pak máme vyhráno. A právě třeba zrovna v rámci té gynekologie menstruačních potíží je spousta nutriceutik, fytoceutik, které právě nám můžou pomoct vyřešit jak syndrom polycystických
ovárií, tak dysmenoreu, bolavou menstruaci, silné krvácení, spoustu dalších vlastně endometriózu, spoustu dalších gynekologických potíží. Ne vždy se to povede úplně vyřešit, někdy se povede třeba částečně ty symptomy zmírnit, aby to bylo žitelnější, ale prostě ty přírodní cesty jsou a myslím si, že je jenom na každém z nás, abychom se rozhodli, jestli chceme jenom tak klouzat po tom povrchu a chceme si to udělat hlavně jednoduché a bez našeho přičinění a spolkneme tu růžovou pilulku, jak já říkám, anebo jestli prostě půjdeme pod hladinu, jestli půjdeme na tu dřeň a i za cenu nějakého diskomfortu našeho, že musíme něco změnit v té naší životosprávě nebo třeba v našem pohledu sami na sebe, ale dostaneme se takto k tomu kořenu problému a dokážeme ho potom efektivněji řešit. Mm-hmm. Souzním velmi. A tady i jde na povrch právě to, že spousta těch potíží, který možná často je lidem řečeno v těch ordinacích, že se nedají nějakým způsobem řešit, nebo že jsou normální, jako je třeba právě ta dysmenorrea, bolestivá menstruace, kde typickým příkladem je přesně to, že se případně řeší v uvozovkách tím nasazením té hormonální antikoncepce. Tak co se mi líbí na tom přístupu a proč mám takový zápal i o tom vlastně mluvit a šířit to, je to, že nám to zase v nějakém směru vrací jak teda tu zodpovědnost do těch rukou, tak ale i zároveň nějakou tu sílu v tom, že spousta věcí se opravdu řešit dá a opravdu ta možnost tady je. A že vlastně jde primárně hlavně o to, jenom o tom vědět. A když už o tom víme, tak už je na nás teda, jak se rozhodneme. To už si každý děláme vlastně to rozhodnutí podle sebe. Někomu k tomu musí dozrát nějaký čas, pro někoho to třeba vůbec není. To je taky ta možnost. Je spousta lidí, kteří si radši přijdou vlastně pro tu pilulku a vůbec pro ně není to jako nějakým způsobem na sobě hlouběji pracovat. Ale minimálně vědět, že to není beznadějný a že to nemusí být třeba tak, že někdo musí brát do konce života léky, nebo že to nemusí být tak, že musí třeba ta žena každý měsíc trpět, ale že opravdu můžeme přispět i k tomu, že ten člověk může mít mnohem lepší kvalitu života. A to je to, o co si myslím, že i tady jde. My se sice kasáme tím, že prodlužujeme ten lifespan, tu životnost naší, ale za jakou cenu? Většinou to dopadá tak, že se říká, že posledních 20 let, tuším, žijeme v takovém stavu, kdy ta kvalita života vlastně není dobrá, není to nějaká kvalita. Je to to, že se směřujeme s tím, že jsme v bolestech, že se nemůžeme hýbat, že je normální, že nám upadá paměť nějakým dramatickým způsobem, že bereme spoustu léků a tak dále. Ale přitom vidíme na spoustě místech na světě, takzvaných blue zones, například, že to tak třeba vůbec být nemusí. A že i starší lidé, třeba těch 80, možná i kolem té 100, tak někde žijí naprosto vitálně. Takže za mě v dnešní době informace můžou být velmi spalující v nějakém směru, ale zároveň si myslím, že to může být skvělý zdroj, který nám může úžasně pomáhat k tomu, aby jsme žili prostě kvalitnější ten život a abychom se mohli rozhodnout, co tomu svému tělu budeme dělat, nebo jak k němu budeme přistupovat a jak tedy budeme žít a jak tedy budou žít vlastně i další generace, protože v dnešní době bych řekla, že už to není jenom o nás, ale i o tom, co chystáme už za půdu vlastně těm dalším generacím, které sem budou přicházet. Přesně tak. A mě k tomu napadá ještě jedna myšlenka. Já vím, že ty jsi taky velká faninka a propagátorka a nadace Weston Price Foundation a vlastně amerického zubaře Westona Price, který cestoval se svou ženou v podstatě po celé planetě k různým etnikům, vlastně tradičním kmenům, národům a sledoval, jak se stravují, jak žijí a co je dělá zdravými. Nejenom jejich zdravých chrupů, ale
ale zdraví celého těla. A já neskutečně, jak jde čas, já jsem Vesna Praise objevila hnedka v prvním ročníku studia naturopatie, takže nějaký rok 2014 a od té doby mě nepřestává fascinovat, jak vlastně víc a víc aktuální to jeho know-how a to jeho pozorování, na co on přišel, jak víc a víc aktuální to vlastně v dnešní době je. A já jsem teda původně vystudovaný rozvojový pracovník. Já mám vlastně magistra na mezinárodních rozvojových studiích v Olomouci. Jsem nějakou dobu pracovala, jezdila do Ghany jako studentka, vlastně jsem pracovala na projektech rozvoje zemědělských oblastí tamních. A já mám obrovskou úctu a obrovský obdiv k moudrosti tradičních národů, tradičních kmenů a nepřestává mě vytáčet, když jim někdo říká primitivové nebo rozvojový svět, jo, protože já si myslím, že my jsme mnohem větší primitivové a mnohem víc bychom potřebovali rozvinout, než potřebují rozvinout oni v některých věcech. Jo? A v podstatě, když se třeba podíváme na nějaké starší studie o tom, jak se vlastně stravovaly celkově národy na naší planetě, tak v podstatě nejzdravější národy jsou právě ty z té v uvozovkách primitivní Afriky, které se stravují tím primitivním basic způsobem, prostě základní potraviny, průmyslově nespracované, čisté, tak to jsou právě nejzdravější lidé s nejzdravějšíma jídelníčkama a my se k ním prostě, my Češi jsme tehdy, myslím, podle té studie, ono to vyšlo v časopisu Lancet, tak my jsme skončili snad 4. nejhorší na světě, jo, co se týká kvality jídelníků. Takže jako nemáme si úplně v čem vyskakovat a jedna moje kamarádka ze školy vždycky říkala, no nic, tak zpátky na stromy. Musíme zpátky na stromy a zase si vzpomenout na tu moudrost těch našich předků a já to říkám pořád mým klientům. Zpátky na stromy, uvažte, jak se stravovaly vaše babičky, prababičky, jo. Koupila by si to, co vy si dáváte dneska do nákupního košíku, v té kvalitě, v tom složení těch ingrediencí, vaše prababička, koupila by si to někde, sehnala by to, no jasně, že nesehnala. A proto byla zdravá a dožila se 90 let. Takže tak to bych možná malinko odlehčila, že opravdu někdy stačí používat zdravý selský rozum a rozpomenout se na to, jak se stravovali lidi 100 let zpátky a všechno by bylo mnohem jednodušší potom i pro nás. Ano, to říkám velmi často. A je to vlastně velmi jednoduchý princip, jak se nad tím zamýšlet. Někdy si to děláme až moc složitý. Souhlas, ano tak. Pavli, poslední otázka, která je vlastně na tebe. Jak ty jsi se vůbec k naturopatii dostala? Co tě k ní přivedlo? Protože si myslím, že tak jako bývá ten častý scénář, který opakuje mnoho z nás a který právě vypovídá možná o tom, proč 90% klientů jsou ti klienti, kteří chodí. Tak jaký byl ten tvůj příběh? Já si myslím, že nejsem vůbec žádná výjimka a že to mám tak, jak většina jiných naturopatů, že mě vlastně ke klinické naturopatii přivedly takové moje velmi klikaté životní zdravotní cestičky a nebýt mých vlastních zdravotních problémů, tak bych se k naturopatii asi pravděpodobně nikdy nedostala. Já bych to odlehčila takovou rychlou příhodou, když jsem se ve třetíku na Gimplu rozhodovala, kam jít na vysokou školu, tak moje spolusedící mě říkala, Pavli, v Brně na lékařské se otevřel úplně nový obor nutriční terapeut. Běž, to bude díra do světa, to bude super. A já jí říkám, a sama šla na farmacii. A já jí říkám, ty Eli, no já nevím, žijeme tady na Slovácku, protože já teda praktikuju na Uhersko-Hradišťsku. My tady jíme bůček, pijeme pivo, slivovicu, víno. Já si myslím, že jako nutriční terapie, že to se tady úplně neujme, co já bych jako dělala. Takže jsem nešla, moje cesty nějakou dobu vedly jinudy, vystudovala jsem novinařinu, pak ty mezinárodní rozvojová studia, v rámci nich jsem potom teda cestovala do Ghany, kde jsem bohužel teda dostala vážnou formu tropické malárie, která mě potom na několik let zkomplikovala nebo ovlivnila můj zdravotní stav, ale potom vlastně k té samotné naturopatii jsem se dostala o něco později, zhruba před 12 lety, vlastně po porodu mojí prvorozené dcery.
kdy jsem měla velké zdravotní potíže, se kterým asi klasická medicína tady v České republice tehdy v té době vlastně nevěděla rady. A protože farmakologická léčba u mě nefungovala a ten stav se poměrně rapidně zhoršoval a já jsem byla už jako čím dál zoufalejší, tak jsem si prostě jednoho dne řekla, že teda musím začít pátrat sama a vzít vlastně to svoje zdraví do vlastních rukou a nespoléhat nebo přestat spoléhat na nějakou zázračnou pilulku, další antibiotika, léky, utišující bolest, které mě té bolesti zbaví a že prostě musím začít i hledat nějak jako sama a přemýšlet. No a tak jsem vlastně přes úpravy jídelníčku, eliminaci potravin, které jsem zjistila, že mě zhoršují ten zdravotní stav, tak jsem se přes tady tyto postupné kroky vlastně dostala až ke studiu klinické naturopatie v Praze a byla jsem vlastně jedna z prvních studentek nově otevřeného oboru klinické naturopatie tady u nás v České republice. Takže to byla taková cestička klikatá, ale já vždycky říkám Bohu díky za ní, protože jsem v naturopatii objevila takovou svou velkou lásku a dává mě to obrovský smysl. Nejenom, že dokážu takto pomoct, podpořit svou vlastní rodinu, děti, manžela, okolní rodinu, ale samozřejmě i klienty. Nicméně jako zase nebudeme si to malovat úplně na růžovo, protože po 10 letech praxe není to jenom všechno růžové a naplňující, je to také hodně vyčerpávající, tak jako každá jiná práce s lidma. A neslyšíme jako terapeuti úplně jednoduché příběhy často v tom křesle, takže někdy si i člověk popláče spolu s tím klientem nebo je v šoku z toho, co všechno je možné v tom životě vůbec jako zažít a vydržet. Ale já jsem v tomto takový věčný optimista a pořád říkám, že všechno zlé, co se nám v životě děje, je pro něco dobré, akorát musíme být trpěliví, aby se to dobro potom ukázalo. Takže počkat si na to, až se to dobro ukáže. Máš třeba na závěr i nějaký příběh, nebo napadá tě takhle z hlavy nějaký příběh něčeho, co právě v rámci těch tvých klientů nebo vlastně i toho tvého možná případu se zdálo jako neřešitelná věc, nebo ani nějak třeba neklasifikovaná, protože já vím, že ty jsi mluvila i o tom, že jsi měla pravděpodobně chronický únavový syndrom, což je něco, o čem jako většinou třeba v té klasické medicíně úplně tolik jako slyšet není. Tak napadá tě třeba teďka z hlavy nějaký příběh nějakého klienta, který se zdál jako něco neřešitelného a naturopatie pomohla k tomu, nebo ty její přístupy i a tvůj specifický přístup k tomu, aby ten problém se vlastně zlepšil, případně i potenciálně vyřešil? Já myslím, že těch příběhů je jakoby celá řada. Přemýšlím nad nějakým jedním konkrétním. Často třeba se setkávám právě, já už jsem zmínila ten fenomén adrenálního vyčerpání, kdy třeba přijde klientka s rozhozeným menstruačním cyklem, s nefungující štítnou žlázou, nevyspaná, unavená, vyčerpaná, na antidepresivech a vlastně úplně jako bez chutí do života a potom opravdu stačí fakt jako, a to třeba i jsem sama byla u jedné z takových klientek překvapená, že stačila taková, teď to řeknu trošku jako nadsazeně, taková blbost, jako je koktejl pro vyčerpané nadledviny, my ho známe pod pojmem adrenokoktejl, kdy vlastně dáme dohromady C v kvalitě kamu nebo acerolu, k tomu glukonát draselný a sůl, třeba šedou mořskou, a je to obrovský výživný právě koktejl pro nadledviny, pro dodání energie, pro vitalitu a třeba jenom jako takovýto drobný detail může výrazně pomoct získat víc energie, větší chuť do života. Netvrdím, že to vyřeší pohlavní hormony nebo štítnou žlázu, tam je potom potřeba samozřejmě mnohem víc intervencí, ale toto třeba za mě je obrovský mocný game changer
v různých jako chronických vyčerpaných stavech. No a potom za mě také jako taková v uvozovkách banalita, jako je vystavování se slunečnímu záření. Jo? Já tě trošku sleduju po očku, když stíhám, takže vím, že ty si toho Káji taky velká propagátorka a jako já naprosto souhlasím a ono někdy to jako bez těch nutričních doplňků nejde, ale já jsem strašně nerada, když prostě jako se naturopatie, nebo kdyby se naturopatie měla posunout k tomu, že místo farmakologických léků budeme doporučovat tuny nutričních doplňků, protože to není vlastně jakoby o tom, že budu si hledat tu berličku v té pilulce, která sice není chemická, ale je přírodní. To je o tom vlastně změnit celkové životní návyky, celý způsob života tak, abychom vlastně pak ve výsledku nepotřebovali ani ty přírodní pilulky. Jo? Samozřejmě, když je tam nějaká genetická dispozice, špatná metylace a holt prostě toho vitamínu metylovaného aktivního B komplexu potřebuju víc, tak OK, potřebuju, ale nemělo by to být od žezobu 8 pilulí denně, byť jsou to teda přírodní pilulky. Takže to mě napadá tady k tomu, co tak popisuješ, asi teďka takto narychlo, když bych si vybavila. Jsem moc ráda, že tohle to tady ještě padlo a že to říkáš, protože si myslím, že to může být poměrně častý nešvar. Možná i to, co potom ti lidé mají sami tendenci třeba i dělat v rámci toho, že jenom ty léky nahrazují vlastně těmi doplňky, třeba i jako bez nějaké hlubší znalosti. Ale co vnímám, že je nějaká tendence třeba i některých terapeutů, jakým směrem se udávat. Já jsem teda toho názoru, tak jak říkáš, čím víc vlastně toho člověk sbírá těch informací, tak přichází na to, že já jsem přesvědčená o tom, že v dnešní době doplňky v nějakém směru potřebný jsou. Hořčík, nebo přesně když má někdo problém s tou metylací, že některé ty nutrienty je prostě už velmi náročný v tom dnešním rozpoložení a v té stresové zátěži a tak dále ujíst a získat právě skrze tu stravu. Na druhou stranu, ale přesně bychom neměli vůbec zapomínat na tu podstatu toho, odkud vycházíme a že nám velmi často právě třeba i na té stresové zátěži velmi přidává to, že jsme v hodně nepřirozeném prostředí a že potřebujeme někdy úplné jednoduchosti, jako to strávit mnohem víc času venku nebo snížit tu zátěž, která na nás každodenně míří ve formě nějakých chemikálií, nějakého elektromagnetického vlnění a tak dále. A myslím si, že tu moudrost nakonec v sobě ještě všichni nějakým způsobem zakořeněnou máme. Všichni vnímáme, že v létě na sluníčku, na zahradě se cítíme úplně jinak, než v zimě, když třeba budeme trávit veškerý čas někde před televizí zavření v místnosti, tak jenom si na to zase rozpomenout a navrátit se možná k těm moudrostem. I třeba skrze tyhle v uvozovkách moderní přístupy, ať jsme přišli na to, tak jak jsi říkala, že naturopatie vlastně není ani tolik moderní obor, který by se tady zjevil za posledních pár let, nebo možná u nás ano, ale má už nějakou poměrně dost hlubokou tradici, dlouhotrvající. A mě ještě, Káji, napadá jedna věc k tomu tvému předchozímu dotazu, a to je intuice. My ženy jsme intuicí, bych řekla, od přírody obdarovány možná trošku víc než muži. A já často vidím to na svých klientkách, jak často vlastně se necháme nějak zmanipulovat, dovést k tomu, že tu intuici úplně vypínáme. A je to podle mě obrovská škoda. Já teda tím, že mám sama 3 malé děti, tak hodně právě pracuju s maminkama a třeba i s malýma dětma jako klientama a vnímám často, že ty maminky právě v tom stresu a napětí a v takové té jako panice, že neví, co se s tím dítětem děje a jak mu pomoct, tak vlastně úplně tu intuici vypínají. Jo? Ale to je právě ten moment, kdy naopak a prostě nádech, výdech, sklidním se a tu intuici se snažím znovu v sobě probudit, zapnout a vnímat.
protože intuice je u nás u žen taky velmi mocný nástroj. A k tomu se na sebe vlastně líp nacítit, líp navnímat to svoje tělo, jeho potřeby a zkusit vlastně i díky té intuici se nechat dovést jejím působením k tomu, že potom ve výsledku vlastně líp detekuju i tu příčinu toho, co se mně v tom životě děje. Jo? Prostě opravdu naslouchat té intuici, tomu vnitřnímu hlasu a nebát se poslechnout to, co ten vnitřní hlas říká. A k tomu se někdy odpojit právě. Abychom to mohli slyšet, tak o to více možná odpojit od těch vnějších vlivů, který nám tam do toho pořád zasahují. Ano, přesně tak. Super. Tak já myslím, že jsme shrnuli všechno to nejpodstatnější. Já ti moc děkuju za tak obsáhlý uvedení, celostní. A je něco, co ještě ty by si třeba ráda řekla na začátek, nakonec? Přemýšlím, co je taková ta moje poslední důležitá message a vnímám teďka ve svém okolí hodně téma vlastně tím, že pracuji s těma maminkama, ženama hodně a obecně tím, že jsem sama maminka, tak asi i přitahuju takové příběhy, takové klientky, kdy vnímám hodně, že my ženy se rozdáváme pro ty naše rodiny, pro ty naše děti, pro ty naše klienty, pro ty naše příbuzné okolí prostě a často velmi zapomínáme na sebe. Jo? Takže ve mně teďka poslední dobou hodně rezonuje vlastně nějaká sebeláska, sebeúcta, najít si čas na sebe, nezapomínat na to, že když se budu rozdávat pro druhé, tak jednoho dne se úplně rozdám a už nebudu mít co rozdávat, protože já budu ta rozbitá a ta vyčerpaná. Takže nezapomínat na to, že i my jsme jenom lidi, my ženy, my maminky, my terapeutky, my prostě podnikatelky, pracovnice v čemkoliv, tak vlastně často je to o tom, že ta žena jde z jedné vlastně práce do druhé. Odpracuje si 8 hodin v práci a pak jde do druhé šichty, protože má prostě děti, které potřebuje rozvést do kroužku, napsat s nima úlohy, uvařit večeři, nahodit pračku a teda. A najednou zjistíme, že je 10 večer a že jsme se od rána od 6:30 nezastavili. Takže milé ženy, milé maminky, milé dámy, nezapomínejme na sebe, mějme se rádi a nebojme se nechat se opečovat, vyrazit si ven na sluníčko, na prodloužený víkend, pokud to jde, nebo prostě si sednou na 2, na 3 hodinky o víkendu na sluníčko, na zahradu. Ale nemusí to být vyloženě takto dlouhý čas. Ono já třeba i svoje klientky často učím, najděte si v tom dni minuty, vyloženě minuty, nebo 5minutovky, kdy třeba vyběhnete ven, vidíte, že vykouklo slunce, můžete zrovna odejít od počítače, rychle, běžte ven, vyběhněte, vyzujte ponožky, chvilku se projděte po trávě, nasosejte to sluníčko, hoďte se chvilku do krátkého rukávu na 5 minut, za těch 5 minut člověk nezmrzne a prostě využívejte tady ty kratinké minutové, 5minutové chvilky k aktivaci parasympatického nervového systému, k tomu, abychom uvedli do tělo, to naše tělíčko do relaxace, do vlastně toho odpočinkového relaxačního módu, regeneračního, protože když jsme pořád neustále v tom našem sympatiku boju uteč, tak vlastně tomu tělu velmi, velmi ubližujeme a neprospíváme. Takže mějme se rádi, najdeme si na sebe čas a opravdu to bych řekla, že je teďka takové velké téma, se kterým se setkávám v tom svém okolí úplně nejvíc. Ale ono to neplatí jenom u žen, ono to platí i u mužů. Dneska třeba shodou okolností jsem měla jednoho dopoledne klienta, pána, který už je v důchodovém věku, je to bývalý vlastně vrcholný manažer, a v podstatě jako taky se úplně necítí ve svém těle dobře, necítí se dobře v tom životě, který teďka vede, byť by mohl jako odpočívat, užívat si toho důchodu, ale vlastně nemá ty návyky a neumí si prostě jako tu hlavu vypnout a užívat si ten přítomný okamžik. Vlastně to užívání si přítomného okamžiku.
teďka vlastně se stala taková velmi smutná věc, smutná zpráva zasáhla Českou republiku, že zemřela na rakovinu plic Anička Slováčková, zpěvačka ve 29 letech. A já jsem právě... Tak, ona měla původně rakovinu prsu, ze které se jakože vyléčila, ale 2023 bohužel byl pak po několika letech vlastně od vyléčení z rakoviny prsu diagnostikován nádor na plicích. Jo? A ten už prostě bohužel léčitelný nebyl. A já jsem narazila někde na YouTube na nějakou její řeč v rámci TED Talks, tak to bych možná doporučila, poslechněte si, protože to je nádherná párminutová řeč o tom, jak je strašně moc důležité žít přítomným okamžikem. Každý den si užívat, jako by to byl ten poslední a radovat se z maličkostí, protože nevíme, nikdo nevíme, kolik nám bylo dáno. A Anička pak vlastně v konečné fázi říkala, že snažila se to vlastně to, že ví, že umírá, přeměnit v takové jako v uvozovkách pro sebe pozitivum, že vlastně ona už ví, kolik času je jí dáno. Takže potom vlastně v těch posledních měsících se snažila cestovat, užívat si ten život a prožít, zažít ještě to, co za celé ty roky, kdy byla zdravá, tak nezažila, protože vlastně pracovala a jela to výkonové prostředí. A to si myslím, že je největší bolest dnešní doby 21. století, že neumíme žít přítomným okamžikem. A je to, já třeba sama mluvím teďka i k sobě tím, co ti tady, Káji, povídám, protože já se také často přistihnu, že furt řeším, co bylo v minulosti, nebo neustále řeším, co bude, teď plánuju tu denní rutinu těm dětem, té rodině, ale vlastně taky zapomínám, co to je žít přítomným okamžikem a až když potom člověk slyší tady tyto příběhy ze svého okolí, tak si to uvědomí a řekne si Bůh díky za to, že já jsem zdravá a že nevím, kolik času mě tady na této zemi ještě zbývá. A vlastně ten večer, kdy Anička zemřela, tak my jsme si s manželem sedli a říkali jsme si, tak co chceš ještě zažít, jaké máš sny, co bys ještě chtěl v životě prožít a jako po čem toužíš. A vlastně jsme chvilku museli fakt se každý zamyslet a v tichu sedět, než jsme si se sumírovali, jaké jsou vlastně ty naše sny, co chceme ještě zažít, dokázat, prožít, ukázat, udělat pro druhé. Takže zkusme se malinko zastavit v těch našich uspěchaných životech, hektických, a myslet vlastně na ten přítomný okamžik a na to, o čem v životě sníme a plňme si ty sny. Ona to říkala i ta Anička v té svojí řeči na TED Talks. Nečekejte a začněte si ty sny plnit hned, protože nevíte, kolik máte času. A to mě teďka opravdu v těch posledních dnech hodně hluboce ve mně rezonuje. Nejenom kvůli mě samotné, ale i kvůli tomu, s jakýma klientama se setkávám, s jakýma příběhama a je to všechno jak přes kopírák. Všichni jsou vyčerpaní, uhnaní, nemají na sebe čas, nemají čas se zastavit. Jedou jak myši v kolečku, těch 10 hodin v té práci, potom nějaké povinnosti s rodinou a nemají vlastně čas se zastavit a žít ten přítomný okamžik v té plné radosti. Takže zkusme po vzoru Aničky Slováčkové se na toto zaměřit a začít žít tím přítomným okamžikem, protože věřím, že nikdy není pozdě a může nám to velmi prospět. A myslet zároveň na zdraví předtím, než přijde nemoc. Přesně tak. Nádhera. Nemám vlastně co víc dodat, protože tohleto krásně úplně uzavřelo a budu ráda, když to vlastně necháme u tohohle velmi, velmi podstatného a silného sdělení. Děkuji ti moc, Pavli, za tvůj čas, za to všechno, co jsi tady zanechala a řekla. A já moc doufám, že to nepovede jenom k tomu, že lidé víc budou vědět, o čem vůbec teda naturopatie je, ale že ji budou i víc podporovat díky tomu a že se díky tomu bude i více šířit a bude dostávat mnohem lepší pozici v těch našich končinách, než měla třeba doposud.
To bych si moc přála, Káji, a děkuju ze srdce za tu příležitost si o naturopatii s tebou popovídat a posluchačům ji víc představit. Děkuju moc. Měj se moc krásně a i vy ostatní se mějte moc krásně a budeme moc rádi, když nám případně napíšete i nějakou vazbu na to, co jste tady slyšeli, co jste si třeba díky tomu uvědomili a kam vás to dovedlo. Děkujeme.